Tak premiéra na lavice, Jiří Furmánek a porážka 0-2 v derby. Jirko, hodnocení. Tak hodnocení je vždycky těžký, pokud se zápas nepovede. Nám se nepovede hlavně po výsledkové stránce, protože 2-0 to jsme nečekali, my jsme minimálně s bodem počítali. První polovina, jakoby, tam jsme byli aktivnější, plnili jsme to, co jsme měli, hodně nám pomáhal vítr a Admira, bych řekl, nás trošičku podcenila, přestože věděla, že došlo tady u nás ke změně trenéra a že hráči budou mít motivaci. Měli jsme tam pár šancí, jednu vyloženou, kdy Lukáš Tesařík tam přestřel jakoby jasnou gólovou šanci po pasu od Dominika Santlera, ale těch šancí mělo být asi víc. Prostě měli jsme jakoby tu euforii, kterou jsme měli, tak jsme měli přetavit ve víc jakoby příležitostí, které bychom mohli následně proměnit. Druhá půlka, tam už se mi zdálo, že jsme kondičně trošičku odcházeli, zase negativem bylo to, že jsme hráli proti větru a zlomil nás ten gól inkasovaný po rohu, kdy přestože toho hráče, myslím, že to byla osmička Osický, že jsme ho nepohlídali, hlavičoval tam úplně sám a z toho pramenila potom chyba před druhou brankou, kdy tam byla ztráta míče po autovém hazováním a samozřejmě nádherná střela, tak i takovýhle góly padají, ale řekl bych, že v tom problém nebyl, problém byl v tom té první brance a tím, že jsem říkal, že jsme trošku nestačili kondičně, tak už jsme neměli sílu absolutně s tím utkáním cokoliv dělat a Admira, která má zkušený manšaft, tak vedení 2-0 venku po větru si pohlídala. Každopádně diváci v první půli čekali, že asi s podporou větru, který dneska byl opravdu intenzivní, si vypracujeme více šancí. No, tak já nevím, co čekali diváci, ono soupeř byl kvalitní a my jsme šli s tím, že chceme vytvářet pressingové situace, aby jsme chodili do rychlých breaků, protože jsme si byli vědomí toho, že musíme hrát po zemi, že ten vítr byl skutečně nepříjemný, Admira se tomu přizpůsobila až v druhé půli, ale samozřejmě jako šancí mělo být víc, byla jedna tutová, dva nebo tři náznaky, ale to je prostě daný tím, že musíme ještě pracovat a zlepšit se. Jako nic jiného k úspěchu nepovede než tvrdá práce a my jsme si nastavili nějaké pravidla a očekávám, že ty hráče budou plnit jak na tréninku, tak v zápasech. Takže co budete nyní s výhledem, na čem budete pracovat s výhledem na další zápas, který je opět doma s Benešovem? Já bych řekl, že nebudeme jakoby nic zásadně měnit. My jenom to, co jsme si řekli, co jsme si stanovili, co jsme si nakreslili, tak to, na to máme další tři tréninky, aby jsme to dostali do praxe, aby ty hráči si na to zvykli a je to potom o tom, aby ty šance, které si vytvoří, proměnili.